A tým Zubrů v pondělí ve druhé polovině července, konkrétně 22. července, poprvé vyjel na ledovou plochu Přerovského zimního stadionu. Zatím prvním tréninkem na ledě se ohlédne obránce Martin Weinhold. Martine, tak zkuste zhodnotit ten první trénink, jaký byl. Tak první trénink byl samozřejmě těžký. Vždycky ten první trénink po tom volnu je náročný, jak na nohy, tak i na fyzičku, ale myslím si, že jsme ho zvládli dobře všichni. Byl víc zaměřený na bruslení, tak jsme si trošku zabruslili a bylo to dobrý. Jaké to je takhle na úvod ten... Já jsem si vždycky přál. Na úvod té přípravy na ledě 45 minut se pohybovat mezi mantinely bez puku, jenom bruslit. No, tak je to trošku nevšední, ale nevadilo mi to, stejně bych si s tím pukem nerozuměl asi z začátku, takže mě to nějak nevadilo a je lepší začít od těch základů vždycky a také to bylo dobrý. Často hráči se potýkají s tím na úvod té přípravy na ledě, že se musí zžít s novou výzbrojí, s novou výstrojí, tak byl to i váš případ? Tak já toho moc novýho nemám, já vlastně jsem měl akorát nový brusle, ale ty stejně jsem si dneska ještě nevzal, takže jsem si akorát zvykal na rukavice, kterých jsem vlastně dneska ani nepotřeboval, takže a já celkově moc nový věci si neobjednávám, takže pro mě to ani tak není velký nezvyk. Proč jste si nevzal ty nové brusle? A radši začínám se starýma, že si ty nohy rychleji zvyknou, že už je mám vlastně vyšlápnutý a na ty nový brusle většinou chodím až tak měsíc nebo dva po začátku přípravy. Máte od trenéra nějaké informace, jak by měly vypadat a jak by měly být jiné třeba oproti tomu prvnímu tréninku, ty další tréninky, které budou následovat v tomto týdnu? Ale já si myslím, že navážeme už potom s Kotoučem a nebo takhle doufám. A měly by to být už normální tréninky, potom od pátku už by to mělo být ostřejší a vlastně v pondělí na to navážeme, už to půjde s větším tempem. Máte novou roli, teď nemyslím v hokeji, ale v životě, protože jste se nedávno oženil, vzal jste si přítelkyni Sáru, tak jak si to užíváte, tuhletu novou roli? Tak užívám si to, pro nás se nic moc nezměnilo, vlastně akorát máme prstínky a máme to i na papíře, takže je to příjemný samozřejmě, ale žádný změny úplně v životě nemáme. Já bych na to navázal klidně, tak změny, ale určitě to, že budete v Přerově, já tuším, že oba dva, že to takhle vyšlo, takže i podle toho jste se rozhodovali. Určitě, tak manželka tady má rodinu ve Zlíně a vlastně má to teď blíž k rodině ona, než předtím jsem to měl já, že jo, blíž a určitě to bylo taky v rozhodování vlastně důležitý tohle z toho a jsme rádi, že jsme tady. Budeš chodit hodně vedle na volejbal. No, manželka už nehraje teda, ale možná se tam zastaví na trénování dětí nebo na něco, takže... Určitě se přijdeme podívat možná i na zápas. Já jsem právě myslím, že bude působit hráčka. Ne, to už ne. Ale řešilo se to nějak? Jo, řešilo se to, ale ona už i ze zdravotních důvodů a i z osobních, tak jsme to úplně... Jak to vznikalo, jak jsi rozhodoval pro ten návrat, jestli to bylo třeba snadný rozhodnutí? Jo, no tak my jsme se v Sokolově jsme se nedomluvili a tím pádem jsem začal vlastně řešit co dál s agentem a ozval se mi Pavel Hanák, že by měli zájem a vlastně měl jsem i jiné nabídky, ale prioritizovali jsme Přerov tady, ať už to bylo právě, že tady má manželka rodinu, anebo že už jsme tady působili, že to tady znám, takže já jsem se sem vracel rád určitě. Když jsi tady působil naposledy, tak se ti to hodně vydařilo, to angažmá, vlastně tě to de facto vystřelilo do extraligy, tak doufáš třeba, že se může něco podobného zopakovat? Samozřejmě doufám v to nejlepší vždycky a myslím si, že když tady do toho dám všechno, tak že se mi to vrátí zkrátka. Co ještě čeká na trenéra Mikesky, který vlastně byl takovou kometou té loňské sezóny, potom hlavně co přišel tady do Přerova, ale on již v Šumperku dokázal, že je bude kvalitní trenér, tak No, tak zatím byla jenom letní příprava, tam zatím toho moc neotrénoval, ale udělal zatím na mě dobrý dojem, uvidíme samozřejmě, jak to bude v sezóně potom a nechám se překvapit.